krásná Kristýna Táborská není v Playboyi žádným nováčkem. Vnadná blondýnka se v listopadovém čísle prestižního lifestyleového magazínu neobjeví poprvé ani podruhé. A i tentokrát se bude na co dívat a co obdivovat. Je to už moje třetí focení pro Playboy a dneska si myslím, že je to takový nejvíc speciální, protože mám na sobě tejpy a je to novinka vlastně tady v Čechách. Úplně poprvé se něco takového fotí, takže je to skvělý. Čí to byl nápad, jak třeba dlouho to trvá, než ta tejpa se tam přilepí na to tělo? Tak byl to nápad Jána Bulky. A trvá to docela dlouho teda, jsme to právě říkali, že opravdu jako je to hrozně dlouhá doba, než se to všechno připraví. A pak vlastně ve finále je z toho pár fotek, že jo, ale trvá ta příprava třeba, myslím si, tak 3 hodiny dohromady, no, to lepení. Fotografce časopisu Playboy Kristýna tentokrát zapózovala v exteriérech uzavřeného lomu nedaleko Prahy. Na jedné sérii fotek dotvořil atmosféru karavan v americkém stylu. Na další se krásná modelka oddala focení v ohromující přírodní scenérii. Když bys měla trošku porovnat tu přípravu a ten tvůj přístup, tak je to tak, že poprvé, když jsi fotila pro Playboy, jsi byla hodně nervózní, po druhý tak středně a teďka už to je naprosto v pohodě? Ne, je to pokaždý stejný. Prostě jsem se těšila. Máš nějaký rituály před focením? Určitě, hodně spánku, dobře se vyspat. Takže jsem šla spát v 9 večer, abych se pořádně vyspala, protože v 6 ráno už jsem vstávala. A pít hodně vody a taky se najíst. Pro mě je hodně důležité to jídlo. Potěšit své oko pohledem na půvabnou tvář i dokonalé tělo Kristýny Táborské můžete v aktuálním čísle magazínu Playboy. A to uvnitř i na titulní straně.